Život je jako ta síť. Čím víc do ní chytneš, tím víc ti unikne. A s tím je tvůj sen. Já nesním o zlaté rybě. Možná chci víc. Chci syna. Já chci syna. Já chci syna! Pane, počkejte. Nespěchejte tolik. Au! Opustila jsem maškarní bál pro romantickou procházku s tajemným hostem. Proč prcháme jako zloději? Zklamal jste mne? Omlouvám se, princezno. Chci vás co nejdříve uvítat na svém panství. Napínáte moji zvědavost. Ale nemohu dál. Vidíte? Pomohu vám. Počkejte na mě! Výsosti! Výsosti! Proč já jí vždycky povolím ty její rozmary? Proč? Kde se vzala v naší zahradě tahle brána? Co je za ní? Nestrácejte odvahu, princezno. Nebojím se. Můj svět začíná tam, kde končí hranice toho vašeho. Můžete se v něm pohybovat volně. Dělat i to, co je vám nejpřísněji zapovězeno. Dopřát si všechno, na co si vzpomenete. Stačí jenom chtít. Chci ten svět poznat. Dotkněte se brány. Ty už jsi vzhůru? Nemohla jsem ani dospat. Já taky ne. Petře je... Kdybys věděla, Teresko, jak se těším, až ti večer tady na stůl vysázím zlaťáky. Na ten večer budeme vzpomínat zlaťáky, nezlaťáky. Uvidíš. Koupím ti tu nejhezčí sukni. Všechno se změní. A časem možná. Tohle máš k obědu. A nezapomeň to tady jako minule. Nenechám toho, dokud nebudu mít prám plný ryb. A z paláce budou muset pro ně poslat ten největší povoz. No to ano, protože až řeknu rybám, že se můžou podívat do královského paláce na oslavu narozenin princezny Libieny, tak uvidíš tu tlačenici. Ale jim řeknu, rybičky, netlačte se, na všechny se dostane, jenom pěkně podle velikosti. Dej jim to cestou. Petře. Vítejte v mém panství. Kde vlastně jsme? Venku nebo uvnitř? Můžete si sama vybrat výsosti. A jak to, že tu už není slyšet hudba z našeho zámku? To jsme se tolik vzdálili? Vůbec jsme se nevzdálili. Jenom jsme šli opačným směrem. Přestaňte mluvit v hádankách. A odložte konečně tu masku. Dosud nenastala pravá chvíle. Jste tak záhadný. Zjevíte se uprostřed plesu a... Proč jste mi daroval ten kočár ze zlata 2 dny před mými narozeninami? Nevěděl jsem o nich.
Jste zřejmě jediný. Odpusťte. Mne čas nezajímá. V mém světě prostě není. Tady nikdo nezestárne. Můžete žít 1000 let a budete stejně stále mladá. A krásná. Cože? Proč to říkáte až teď, pane? To jsme se měli přijít aspoň o 20 let dřív. Jak jsi se sem zase dostala? Stejně jako vy, Andílku. Nechal jsem za námi otevřenou cestu. Vím, že jste zvyklá na její doprovod. Ale teď nás nech o samotě. Doro? Tak běž. Tahle květina má tolik květů, kolik je vám roků. Chci vidět vaši tvář. Dočkáte se. Slunce příliš pálí. A já žádnou masku nemám. Půjčíte mi ji? Vám by stejně neslušela. Princezno Libyeno, zůstaňte u mne navždy. Budete mít všechno, na co si vzpomenete. Říkal jste, že tu kromě vás není živá duše. Víte, kolik rytířů mi bude zítra skládat poklony při tanci? Nikdo z nich neocení vaši líbeznost tak jako já. Splním vám každé vaše přání. Kdo jste? Ten, kdo vás miluje, Libyeno. Odkud mne znáte? Ze snů snad? Já na sny nevěřím. Díky tomuto oku znám celý svět. Na koho pomyslíte, toho spatříte. Můj otec. Vy v skutku nelžete. Vy tedy o mně víte všechno, ale já neznám ani vaši tvář. Odložte masku. Pravou podobu poznáte podle skutku, ne podle tváře. Chci, abyste napřed poznala moji pravou podobu. Vaše oči mi tolik prozradily. Mám pocit, že tě už znám. Jsi můj. Můj. Děje se něco? Můj bože, to je zrůda. Chci okamžitě domů. Vždyť vy jste jiný. Úplně jiný než ostatní. Což jiný znamená být horší. Nasaďte si tu masku. Moje oči nesnesou ten pohled. Chci vidět jenom krásu. A já chtěl věřit, že za vaší krásou je laskavé srdce. Tu masku. Ne. Nebudu se dál skrývat. Vyslovte jiné přání, princezno. To není přání, ale rozkaz. Vždyť vám sluší. Pojď, chůvo. A vy nám řeknete, čeho se máme dotknout, abychom se vrátili domů. Kde berete jistotu, že vás pustím domů? Zašla jste příliš daleko, princezno. To ne. Nesmíte ji tady věznit. Princezničku mojí zlatou. Zlatou? Dobrý nápad. Ať pozná, jaké to je být jinou. Ať je princezna Libyena celá zlatá. Jezero moje.
Jsme spřízněni už od dětství. Otevři mi dneska svou náruč. Ty moje jezero. Jsme spřízněni už od dětství. Otevři mi dneska svou náruč. Prosím. Nechci zklamat svou Teresku. A ti můžu udělat aspoň malou radost. Když už nám není dopřáno to opravdové štěstí. Jemu láska neschází. Přesto tak zoufale touží po opravdovém štěstí. Nezávidím mu. Chladný klid je nad vášeň. Já nejsem krutý. Jsem silný. A baví mě poznávat, jak velká je má síla. Posílá tě zbytečně, chůvo. Odpusťte. Vaše mocnosti. Když člověk nezná míru, přijde trest. To já neznala míru. Já jsem jí všechno odpouštěla. Špatně jsem jí vedla. Teď cítím vinu. Proto jdu za ní orodovat. Ty jsi volná. Chceš-li, odvedu tě zpátky. Bez ní nikdy. Kdybyste viděl ty její slzy. Považte vaše mocnosti. Ona ještě nikdy neplakala. Co pro ní žádáš? Novou zkoušku. Každá zkouška je velký dar. Kdo chybil, měl by mít možnost svou chybu napravit. Dejte jí příležitost dokázat, že dovede mít ráda. Jenomže tady není živé duše. Vím, kam míříš, chůvo. Ale co není, může být. Stačil by i chudý mládenec. Ten nejlépe vyzkouší opravdovost jejího citu. O někom bych věděl. Když obstojí, dáte jí svobodu. Tady, pokloňte se andílku. V životě se ještě před nikým nesklonila. Jednou však začít musíte, princezno. Pokloňte se výsosti. Nestojím o falešné poklony. Teď jsi i ty jiná. Bude-li tě přesto někdo milovat, získáš zpět svou podobu i svobodu. Kdy přijde? Dnes? Dávám ti zlatý náhrdelník. Každý jeho květ znamená rok v životě toho, v jehož rukou bude tvůj osud. Přijde, až všechny květy opadají. 2, 4, 6, 8, 9. Za 18 let. Řekl jsem přece, že v mém světě čas není. Jezero! Proč jsi mě zradilo? Blíží se večer, já nemám jedinou rybu. Místo zlaťáku mě čeká trest. Ach, jezero. Co se děje? Jako by tě někdo očaroval. Kdo jsi? Na tom nezáleží. Přišel jsem uzavřít obchod. S tebou, rybáři. Ale já nemám co nabídnout. Jezero mi dnes nevydalo jedinou rybu. Lidé si z bohatství země berou pramálo. Jen to, o čem vědí. Ty mi však dej, o čem doma nevíš. Pak budeš mít ryb, kolik budeš chtít. To by pro vás nebyl dobrý obchod, vzácný pane. Moje chalupa je chudá, já vím doma o všem. Ať tedy tratím. Kdybys však přece jen o něčem nevěděl,
Přijdu si proto za 2x9 roků. Platí? Platí. A co ty ryby? Jsou tady. Všude kolem. Stačí jen nabrat. Děkuju! Vzácný pane! Ne. To nejsem já. Moje tvář je přece živa. Nevěřte tomu, co vidíte, drahoušku. To jsou jenom jeho čáry. Ale ty jsi stejná. Ten obraz nelže. Vzal mi živou krásu. Jste jako sluníčko. Mlč! Záříte jako... Socha ze zlata? Ne, to ne. Ale ano. Jeho pomsta je dokonalá. Kdo by dokázal milovat sochu? Ty jsi chytil tolik ryb. Ještě nikdy jsem jich tolik nechytil. A jenom ty největší. To v paláci museli mít určitě radost. No prodal jsem krčmářům. Na zámku zrušili oslavu, když po princezně jakoby se stehla zem. Král se prý zamkl do svých komnat a nechce nikoho vidět. Neštěstí se nevyhýbá ani králům. Ztratit jediné dítě. Líbí se ti. Děkuji ti, Petře. I já mám pro tebe překvapení. To vidím, oči ti svítí jako o svatbě. No tak ven s tím. O svatbě jsme ještě nevěděli, že na něho budeme muset tak dlouho čekat. Ale dočkáme se. Už dal o sobě vědět. Teresko moje milovaná. Víš to určitě. Chytil mě. Prodal jsem své dítě. Přála jsi s princeznou? Měla jsem sen. Zdálo se mi o otci. Kdybyste věděl výsosti, jak ona ho miluje. Kdybych ho jen na chvíli spatřila. Nikdy jsem o nic neprosila. Až teď, pane. Na koho pomyslíš? Vzpomínáš? Měla jsem na mysli setkat se s ním. Řekla si však spatřit ho. Jsi-li urozená, nesmíš se mýlit. Otce si spatřila. Tím byla tvoje prosba splněna. Nebyla. Nebyla, vaše výsosti. Jsi odvážná, chůvo. Tak mě potrestejte. Ale princeznu na to návštěvu puste aspoň na malinkou chviličku. Jestli chcete, poklekneme před vámi obě dvě. Myslel jsem, že otce miluješ. Už klečím. Za obě dvě. Považte, jaké by to bylo shledání. Vstaň. Ne, ne a ne. Já jí to přání vytlečím. Nemohu ji pustit. Je v kletbě a tu může zlomit jen jediný člověk. Právě se narodil. A život na zemi ubíhá velmi rychle. Má tvoje oči. Takové jasné a poctivé. Dáš mi prosím tě trochu vody? Kdo ví, čím jednou bude. Určitě dobrý člověk, jako jsi ty. Musíš teď hodně spát. Odpočiň si. Vždycky, když krčíš takhle čelo, tak míváš starosti.
Náš syn se narodil pro radost. A pozná štěstí. Tenhle křížek ho bude chránit celý jeho život. Stejně jako my. A až bude dospělý, Nejkrásnější je dětství. Musíme víc myslet na přítomnost, než na budoucnost. Nebo nám život uteče jako voda v síti. Za svou hloupost jednou zaplatím. Ale kéž bych teď na to mohl zapomenout. Až můj malý z tebe bude mladenec, jak z růže květ. S Pánem Bohem půjdeš jednou za svou láskou v širý svět. Jestli pak opatruješ můj dárek, To už jsem u vás celý rok. ano, princezno. Víš přece, že v mém světě má čas jinou míru, než kterou znáš. Je uvnitř nás a plyne podle toho, co prožíváme. Vy znáte něco takového jen z vyprávění. Říkáte přece, že šťastným čas utíká rychle a smutným se vleče. Dám ti tento náramek, aby ti ukazoval, jak čas plyne v tvém světě. Má zatím jen jeden květ. V tvém světě to byl jeden rok. Pro tebe jedna chvilka. A pro mne smutek, který nelze změřit časem. Teď však cítím tvoji skrytou radost a sám se z ní raduji. Má radost může přidat na tvém náramku další květ. Děkuji, pane. Chceš se podívat na váš svět? Mohu? Co vidíš? Vlčí máky na poli. Zvláštní volba. Vítr jim odfoukl lístky. Teď sněží. Roste tráva. A zase kvetou máky. Znamená to snad? 3, 4, 5. Čas je veliký kouzelník. To už uběhlo. 6, 7, 8, 9. Hlava se mi točí. Promiňte. Blahopřeji, princezno. Pospěš si potěšit svou chůvu dobrou zprávou. 9 roků ani trochu nezměnilo tvou krásu. Děkuji, pane. Ale do srdce tě nevidím. Ten maličký je příliš křehký. A křehkým zůstane i za dalších 9 let. Táto, tatínku, viděl jsem toho jelena, zase přišel kus paraží. Ano? To bude asi nenapravitelný rváč? Tatínku, vyplouvám na moře. Buď opatrný, Radovide. Moře skrývá mnoho nástrah. Teď jsem viděl štiku. Řekněte, je štika lepší než kapr? Není. Je jenom jiná. A která ryba je nejlepší? Kde je lepší? Slavík? A nebo skřivan? Nevím. Tak vidíš, každý je jiný. Jeden krásně zpívá a druhý létá vysoko v povětří. Je dobře, že nejsme všichni stejní. Petře! Radovide! Kde jste tak dlouho? Co jsi mi slíbil? Že vás budu volat k obědu sám, abych ušetřil cestu mamince. Ano. A sliby mají cenu jedině, když se plní. I když jsou sliby rozumné i hloupé. Je to právě 2x 9 let, co si u mne.
Opravdu? Dnes ti přivedu milého mládence. Ví o mně? Neví ještě ani o mně. Když na něj pomyslíš, spatříš ho. Nezajímá tě snad? Jmenuje se Radovid. A bude-li tě věrně milovat, budeš do roka volná. Nelíbí se ti snad? Jak se mám radovat, když na ní líčíte past? I já jsem byla důvěřivá. Za důvěru nikdy netrestám. Ta je důkazem upřímnosti. Ty jsi však byla bez soucitu. Možná, že Radovida posuzuješ podle sebe a proto se bojíš, že v této zkoušce zklame. Bojím se, že kvůli mě ztratí své štěstí i své rodiče. Vypadali spolu tak šťastně. Přinese mu moje láska víc. Nemáš na vybranou. Tuhle zkoušku už nelze zastavit. Přiveďte ho tedy. Budu věřit naději. Mám pro tebe dárek. Budeš ji potřebovat. Zmýlil jste se. To není dárek pro mne. Jak si chceš získat jeho srdce? Namísto dívčí sličnosti jenom zlato. Žádný nach a ruměnec. Chci, aby mě uviděl takovou, jaká jsem. Maska v něm vzbudí zvědavost. Ta ho pozdrží a časem přijde i důvěra. Pak by to ale nebyla láska. Ta nepodvádí. Kdo se pokouší zachránit maskou, podvádí nejenom druhé, ale i sám sebe. Jako by konečně promluvila její duše. Co na to asi řekneš ty, chlapče? Odpusťte, pane. Jsem tak zabrán do práce, že jsem vás neviděl přicházet. Jsem tu už dlouho. Dokonce déle než ty. Nerozumím vám, vzácný pane. Ani bys nemohl. Ale řekni mi, podle čeho soudíš, že právě já bych měl být vzácný? Podle vašeho oblečení přece. Nyní jsi tedy vzácný i ty. Ale je-li tomu tak doopravdy, poznám, až splatíš dluh. Ten bych vám těžko splácel, pane. Ty šaty vám raději vrátím. Nerozumíš mi? Mluvím o dluhu tvého otce. Tatínkův? Ten splatím rád. Tedy peníze nemám, ale mohl bych ten dluh odpracovat. To je dobrý nápad. Co mám dělat? Okouzlíš dívku, které tě představím. Tím, že splatím tatínkův dluh? Máš dost odvahy? Každý dluh se musí splatit. Kdy se vrátíme? To záleží jenom na tobě. Možná ještě dnes. Radovidě! Tatínek se vrací. Asi si něco zapomněl. Nestrácejme čas. Postarám se o tvé rodiče. Radovide, odpust mi. Odpust mi. Jak snadno otec prodá syna. Proč je vidět jenom tvář? Kéž by bylo možno pohledět rovnou do srdce. Tady jste, drahoušku. Musíte mít veselější oči. Za chvíli tady bude váš zachránce. Zachránila jsem snad já zdejšího vládce. Příležitost se nikdy nevrací. Čekala se stejnou nadějí jako já. Se stejnou bázní. Musíte se odsud dostat. Za každou cenu. Ale kdo ji zaplatí? Myslete pořád jenom na sebe. Ne, to bylo. Chci myslet na něj. Na to, jaký je. Lepší nežli já, nebo se mi vysměje? Nevysměje. Já mám pro vás zahojíček.
Vždyť mi říkáš, že jsem krásná. Překrásná. Já jenom, kdyby nebyl, tak ne. Ale musíte s ním tancovat. Musíte ho okouzlit ladností svých pohybů, elegancí svých slov. Musíte ho, prostě musíte! Princezno, dovol, abych ti představil svého hosta. To je Radovit. Já jsem Liběna. Nevěděl jsem, že princezny bývají i zlaté. Liběno! Radovide? Kde jsi? Ozvi se! Najdi si mě! Ale kde? Jsem všude a nikde! Liběno! Co se stalo? Bála jsem se, že tě zaklal v kámen. Nebo něco podobného. Neživého. To byla jenom hra. Už jsem zapomněla, že jsou i hry. Šťastní lidé si rádi hrají. Ty nejsi? Šťastná? Ano. Už ano. Chci, abys věděl, že princezny nebývají zlaté. Ale mají tvář hebkou a nachovou jako všechny ostatní dívky. Liběnko, prosím tě. Představ si, kdyby u nás na lukách byly všechny květy stejné. Svět je boží zahradou a my jsme její květy. A každý si tam najde ten svůj. Jediný, co právě jemu nejvíc voní. Nadešel ten okamžik. Ano, jsem jiná. Přijímám sama sebe. Už se tě zrcadlo nebojím. Ani necítím hořkost. Jenom lásku. Jako všichni zamilovaní. Stal se zázrak. Nebo přišla odměna? Je to snad cit, co tvé tváři vrátilo barvu, zlatá princezno? Zlatá princezna již není zlatá. Má opět svou vlastní tvář. Kdo zná svou pravou podobu? Zůstaly ti zlaté vlasy. Ještě nemáš vyhráno. Vedle Radovida nevím, co je strach, pane. Pozor, princezno. Láska je zrádná. Dokud neprojde těžkou zkouškou, může se s ní chlubit. Ale věřit v ní by bylo bláhové. Bez víry nelze milovat. Byla by to smutná láska. Radovit je příliš mladý, neskušený a může chybovat z nerozumu. Pak by byla tvoje cesta na svět ztracená. Zůstala bys se mnou. Jsi krásná. Ale miloval jsem tě i ve zlaté masce. Protože jsem věděl, co je za ní. Prozradím ti tajemství. Proč na ně číhám jako naštvanou zvěř? Už od kolébky mě chrání. Nic jiného nemám. Opatruju ho.
Je to snad závist, co cítím? I já ho dostal z lásky. Nezapomněl na rodiče. Dobrý den, rybáři. Dlouho jsme se neviděli. Vzal jste mi syna, co ještě chcete? Jděte pryč, pane. Proč ještě lovíš? Peněz máš dost. Nelovím. Čekám na něj. Ty ryby zase pouští. Vrátí se ti každým dnem. A co mám slíbit tentokrát? Že si se ženou opatříte schovanku. Schovanku? Sirotků je dost. Aspoň uděláte dobrý skutek. Proč schovanku? Aby se Radovit měl s kým potěšit. A neutíkal z domu. Tak tobě zde nic nechybí. To slyším rád. Opravdu nic, či nikdo. Třeba ti, kdo do kolébky dali malému chlapci křížek pro štěstí. Ty nemáš radost? Jak jsem na ně mohl zapomenout? Což jim nepřeješ peníze? Ale kde se tam vzalo to děvče? Mají v ní za tebe náhradu. Museli se nějak utěšit. Víš, jak jim chybíš? Času vás ubíhá tak zvláštně. Jinak. Vždyť jsi volný. Můžeš se vrátit domů, třeba hned. Napřed se však rozluč s princeznou. Na jak dlouho? Navždycky. Navždycky. Ne, já Liběnku miluji a chci s ní zůstat celý život. Co když tě chce jenom využít, aby se mohla vrátit na svět? Tomu nevěřím. Je jiná. Kdo je jiný, vidí jinak. Cítí jinak. Ne. To zlato je jenom slupka na povrchu. Podkůží je stejná jako já. Všichni jsme podkůží stejní. Jediný rozdíl je v tom, zda jsme dobří nebo zlí. A Liběnka má dobré srdce. Tak ji vyzkoušej. Řekni, že se ti stýská po rodičích. Princezně se také stýská po otci, ale nemůže za ním. Neřeknu jí to. Tak jí to řekne někdo jiný. Výsosti! Kde jste? Co se děje? Drahušku, vy mě znáte. Já budu vždycky věrná jako stín. Ale on ne. Kdo? Ještě se ptejte. Ten váš Radovit chce zpátky na svět. Beze mě? Vymlouvá se na rodiče. Já vím. Vyprávěl mi o nich. Bohatstvím neoplývají, za to lásky mají na rozdávání. Chápu, že po nich teskní. A co vy, drahoušku? Chcete snad žít navěky v tomhletom světě? Vždyť on je vaše jediná naděje. Necháváte se okouzlit slovy, ale ta z vás zakletí nesejmou. Měl by svou lásku dokázat skutkem. Jakým? Tím, že zůstane vedle vás. Nestojím o důkaz lásky, který by mu přinesl žál. Kdy se chce vrátit? Ten už se nikdy nevrátí. Tomu nevěřím. Liběno? Jestli mu to neřeknete sama, já mu to řeknu bez okolků. Nech nás o samotě. Co tě trápí, Radovide? Nic. Můžeš přísát při tomto křížku. Vím, na co myslíš. A také vím, že nemohu a
Ani nechci mít všechnu tvou lásku jen pro sebe. Chtěl jsem jenom... Já vím. Nemluv o tom. Pak už navždy budu jenom s tebou. Pane, mám k vám prosbu. Poslouchám. Když člověk prosí, myslí jenom na sebe. Radovid si přeje navštívit rodiče. Tak? A co si přeješ ty? Nic! Nic si nepřeje vaše mocnosti. Neposlouchejte, co povídá. Všichni jsme spokojeni. Nikdo si nic nepřeje. Jak tomu mám rozumět? Propusťte Radovida, aby mohl navštívit rodiče. Ani nápad. Vy jste ale povedená trojice. Každý z vás popírá slova těch druhých. Radovid mě tvrdí, že je tady šťastný. Taky, že je. Doro! Odejdi. Výsosti stesk přichází nečekaně. Vím, jak náhle se vře srdce, jak bolí touha po blízkých. Prosím, dovolte Radovidovi navštívit rodiče. Liběno! Liběno, co se stalo? Vstaň. Ještě nemohu. Očekávám odpověď na svoji prosbu. Dobrá. Ať je tedy po tvém, princezno. Pane na nebi. To je to nejcennější, co jsem kdy měla. 18 let čekání na tebe. A co jí dáte vy? Všechny. I svůj život. Ne. Mně stačí jen pocit, že tě mám ráda. A že ty... Už dávno patřím jenom tobě. Pamatuj, Radovide. Jen na okamžik zatoužíš po jiné dívce a... Nikdy. Skutečnou lásku poznáme až při loučení. Řeknu rodičům, jaké štěstí mě potkalo. Ne, Radovide. Dokud se nevrátíš, nesmíš nic prozradit. Jinak Liběnu víckrát nespatříš. Nelitujete, že jste za něho prosila? Nelituj. Tak si zaspíváme, abyste byla zase veselější. Když se louky zelenaly, když zelenal se háj, když se louky zelenaly, když zelenal se háj, travičku už dožala, byla celá ospalá, tak si v trávě ustlala, tra-la-la-la-la-la-la. Holčičko moje, vy už jste docela jako člověk. Ja na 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 na. Ja na na ja na na na. Jak jste sem přišel? Kdo jste? Na to jsem se chtěl zeptat já tebe. Já jsem Růženka. Tak teď už vím opravdu všechno. Že vy jste pan Radovid. Ale tady mě nikdy neříkali pan Radovid. A chci, aby to tak zůstalo. Rodiče na vás, na tebe často vzpomínají. A kde jsou? Každou chvíli se vrátí. Jemine, musím dodělat ten koláč. A kde jsou sítě? Tatínek snad už nerybaří. Jenom někdy, když se mu zasteskne po vodě. Teď ryby sám nakupuje od rybářů a prodává je lidem. Má ve městě obchod.
A tebe chytil na udici, když se mu zastesklo po vodě. Nejsem kouzelná rybička. Ale snažím se tvým rodičům odvděčit se za to, že mě jako sirotka vzali do opatrování. A teď mají místo syna dceru. Radovide, synáčku. Věřila jsem, že se ještě jednou uvidíme. Maminko. Maminko! Tenkrát jsem odešel bez rozloučení. Odpuste mi. Ten muž své slovo v skutku dodržel. Chceš vědět, zdali zradil? Ne. Jak bych mohla na něco takového pomyslet? On je nezradí. Ale Ale? kdyby... Přece jenom... Jak to poznáte? Aha. Vy všechno vidíte. Co však princezna? Půjdete jí to říct? Nemusím jí nic říkat. Zklame-li ji Radovid, v tu chvíli bude oděna do svatebních šatů. Jako moje nevěsta. Jako od maminky. Ty lichotníku, nemyslí si, že to zamluvíš. Musíš nám hezky všechno vyprávět. Co plesy, co hostiny. Neposlouchej a v klidu jes. A vy dvě mu dejte pokoj. Bude moc zvědavý. Však víte, jak je to dál, ne? Já už jsem stará, tak můžu být zvědavá. A mě to nedá, abych se nezeptala. Třeba na takovou krásu. To musí mít náramnou cenu. Teresko. Teresko, pojď. Já umiju nádobí. Ne, ty si povídej s Radovidem. My s maminkou přijdeme. Nelíbí se mi, že hned líčíš na námluvy. A co když přišel jenom na návštěvu? Ale když se zamiluje, tak třeba zůstane pod naší střechou. Už se schyluje. K čemu, vaše mocnosti? Ještě to mohu zastarat. Vždyť on do toho vstoupil z mé vůle, ne ze své. Proč ho vháním do té pasti? Vaše mocnosti! Pomozte jim! Ale on je můj sok. A já nechci být stále sám. Nestyď se, vždyť teď jsi přeci moje sestra. A já mám radost, že jsi tak pěkné děvče. Kolika mládenců mu si popletla hlavu? Žádnému? To je dobře. Takovou krásu jsem nikdy neviděla. Musí to být veliká vzácnost. Líbí se ti? Splním ti každé přání, jsi přeci moje. Ne. Jsi pro mne víc. Mnohem víc. Vezmi si ty květy. Jako důkaz toho, že ti chci být... Radovide, co je ti?
Já to říkala. Zradil vás. A musí zaplatit. Dám svůj život místo něj. Ne, to nesmíte. Dovolte mi to. Neměla bych pak nikoho. Teď si moje, Liběno. Hra skončila a já nelituji té zkoušky. Moje nevěsta je nyní nejen krásná, ale i moudrá. Poznala, že být jiný neznamená nemít cit. Poznala, co je mít rád a lásku ztratit. Budeš důstojnou vládkyní mého panství. Přijímám. Když necháte Radovida žít v jeho světě. Neprohloubíte mocnosti. Někdy myslíváme na mrtvé víc než na živé. Dobrá. Bude žít. Ale ty mi dáš svoje vzpomínky. Vždyť jsou to jediné, co mi po něm zůstane. Souhlasím. Jen ať Radovid žije. Ať tedy žije. Musel by projít ohněm, aby jsem našel cestu. Jak jsem na ní mohl zapomenout? Proč se stydím až teď? Její láska byla o tolik větší než ta moje. Holčičko moje. Liběno. Vůbec mě nepoznává. Liběnko, přísahám. Tvoje květy mi navždy budou vším. Nepustím je. Pálí mě do rukou, ale zrada pálí až v srdci. Liběno! Radovid? Radovid v výsosti. Radovid se vrátil. Od prvního dne držím tvůj osud v rukou. A ještě stále je v mé moci. Mohu tě nechat zmizet, rozplynout se. Ale také mohu odměnit Liběnu tvou láskou. Zaslouží si opravdovou lidskou lásku, kterou jí dát nemohu a neumím. Liběnko. Vzdala se své paměti, aby ti zachránila život. Buďte šťastní. Radovide. Buďte šťastní.